Takže Vizardry je docela problém občas pustit v okně. Mně se povedlo ještě větší problém, nebo tam to původně sobě vyhledá, ale větší problém je spustit v okně, pokud provádíte injekci ze souboru, kde se můžou provést opravy, změny a další pro věci, které jsou ve hře vyloženě hardcodovány. Takže jednak můžete pomocí CTRL a F12 se hodit do okna, ale to se mi nepovedlo zfunkčně. Zkoušel jsem levý CTRL, pravý CTRL, Shift, Alt, různé kombinace se všema Fama. Nefunguje nic. To mi nefungovalo. Co mi zafungovalo, bylo klasický argumentem, který nemá teda pomlčku, má lomítko window. Takhle. To hodí hru do okna. Ale nefunguje to pro injektor. Ten injektor, tady je jeho batový soubor. Tady to je na ně zástupce. Zavolá se injektor, který má dva parametry. Tím parametrem, prvním parametr, je řetězec obsahující cestu procesu, který, do kterého se bude injektovat, který se bude upravovat. A ten druhý, který tady nemám, to je, bývá to identický a to je to, co se má spustit. Provede se to tak, že nejdřív se spustí to, co je v tom druhém argumentu, a jakmile se nadetekuje, že to bylo spuštěný, tak se provede úprava procesu pro tady tenhle soubor. Cestu a tenhle ten soubor. Problém je, že tady se mi to s tím lomeno window nepovedlo dát, když jsem to zkoušel tady, protože to má spouštět, nešlo to semka, lomeno, mezera lomeno window, nešlo to za to, nikde to nefungovalo. Nefunguje to, musí to přesně odkazovat na ty soubory, nebere to parametry pro to spuštění. Takže já jsem udělal to, že jsem ten druhý řetězec na schvál rozbil. Ukážu vám takový trik, musel jsem na tohle přijít sám, no tohle, co jsem seděl na internetu, nikdo jiný nepřišel. Taková zíralost. A teď, když spustím Vizardry 8 s některým, tak mi to napíše, že selhalo vlastně spuštění samotného a že to čeká na to, až nastartuje ten proces. Tady to čeká, až nastartuje ten proces, takže já se ho teďkom spustím tady tímhle tím v okně. Jinak i když spouštím tady tímhle tím v okně, to úvodní intro se furt hodí na celou obrazovku. Takže nevím, jak moc to posere nahrávání. Když jsem dělal pro anglickou verzi, tak to neposralo, takže uvidím. Hop. Tralalala, tralalala. Tady jsem na celý obrazovce, jede intro, odkliknu intro. Jsem ve hře v okně. Počkám, než se to trochu zpamatuje z toho, že to měnilo rozlišení. Tak, když se podívám do toho injektoru. Tak, injektor agent was successfully injected. Happy play. Úspěšně to nainjektovalo změny. A teď si to hraju. To okýnko je sice malý mimochodem, ale jde udělat tohle. Já to dám ještě vejš schválně, tak. Mimochodem v moderních sedmičkách se mi to taky podlo na slidech, takhle mohl dávat věci směrem nahoru, ale je to docela obtížný. Můžu dělat tohle, je to poměr stran se zachovává. Aha. A mám Vizardry v okně a to, že ten injektor jede, poznám podle toho, že když dám start novou hru, no tu, já jsem si tam udělal různé úpravy v té hře, tak záči a tak dále. A tedy si vezmu povolání Lord. Tak ten tady má dual wield normálně, což je vlastně držení dvou zbraní jako specialitu. Tady mám komunikaci. A kromě toho tady mám psioniku a dřevcové zbraně, které normálně Lord nemá. No a podobně bojovník. Bojovník tady většinou má sekeru X. Místo sekery má dvě zbraně a moderní zbraně. Takže je vidět, že ty moje změny tam byly, že tam byly provedeny. Což je fajn. Mimochodem, jakmile se altabnu cokoliv, tak se mi to minimalizuje. Jo, aby to fungovalo, musíte to jet na DirectX 7, mimochodem. Hehe, enjoy. Co jsem tam nadělal? Nejdřív jsem nadělal u všech dovedností, jsem si to upravil. U Androidů jsem odstranil vlastnost bez magie. Oni mají vlastnost bez magie. A v popisu je u Androidů napsáno, že jsou směsící robotických a organických částí, takže vlastně kyborgové. Jo, že jsem mi přidal jednu, toto je fuk. A hlavně ta dovednost bez magie jim daná popsaná s tím, že jsou přece jenom robotičtí, tak nemůžou mít magii, že nejsou organičtí, ale pak vlastně popis Androidu říká, že jsou kyborgové, že jsou jak robotičtí, to nedávalo smysl. To jsem odstranil a Vidomina do některých oblastí nechce jít.
a jejich důvody jsou naprosto retardované, umělé, takže jsem je odstranil. To je teďka bude kamkoliv v podstatě, kromě jednoho specifického místa, kde musíte mít správně dvě úkolový NPC. Ale to je fuk, to je taková specifika. Tady jsem si poupravoval a tady jsem udělal tady tyhle ty úpravy. Změny, co jsem napáchal, to já jsem si sepsal, abych věděl, co kde, jak, proč jsem udělal. Tady to jsem si pozměňoval pomocí Medgodova vlastně editoru. To bude toho docela dost změnit. Nainjektovalo se to. Změny tam jsou? Aha. Nemám již, tady mám již. Skvěle. Co mám vlastně tady za Lorda? Communication skill, health regeneration. Upravil jsem si dovednosti podle sebe, protože například se mi nelíbí, že některé dovednosti jsou strašně specificky dané pro určitý zbraně a tak dále. To je bylo všecko, to je tak asi, i když to injektujete, tak injektujete změny do exáče, tak můžete dát do okna. Jak jsem říkal, co teda 12 mi nefungovalo, nevím proč. To je to bylo všecko.